Právě hraju Half-Life 1 a takhle to dopadá, když si někdo hraje s něčím, s čím nemá. Tohle je vozíček, který mám vrazit do tohohle přístroje. Vypadá to hrozivě, že? Tak jdem na to. Pojď. A kurva, to se nějak... Kurva. Vidíte? To trošku nevyšlo do prdele. Nejde. A kurně. Že takhle si to asi nemělo. Jak? Hezky, ono to ještě stojí ta budova, dobře. A dobré, ale to jsem týko. Nic. A dobré, ty příšery vypadají docela hrozně. Kurva, pryč! Tak, a takhle to dopadlo. Asi takhle. Vídeo. Trošičku zničený, jenom trošičku. No nic, Darec, radši to dohraju sám.